Trénuješ balet, Potter? Teď pozor, vrací se. Teď pozor, vrací se. Zjevení v podobě obrovského psa. Not to be racist or anything, but this dude. Ah, look at the top of his head. Look at his lips. Hermiono, ne. On za to nestojí. Every time I'm on the street, I hear yah. Hand down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from? Baby squirrel, use a sexy motherfucker. Give me your, attention, baby. Jasně, to bylo dobrý. Že dobrý? Senzační. Umrlinových vousů. What is going on here? Neplecha ukončena. Nox. To není dobrý. To není dobrý. Dračí koule. Ano. Koncentrace. Soustřeďte se. Neboj. Dneska to bude. Přestaneš se už konečně ptát? Tvůj kamarád se ztratil. To bolí, jí. Otoč se ty kolku. Zas je celý od semedle. Proč je pořád za semedle? Tentokrát je to jeho. Semedle. Kde jsi byl? Dej to sem. Dělej. Thank you.
Dobby, pojď zpátky. Harry Potter, musíš slíbit, že to nevrátí do školy? Nemůžu, v Bradavicích jsem doma. Pak co Dobby musí udělat pro dobro Harryho Pottera? Dobby, prosím, ne. Moc se omlouvám, to je můj synovec, je to čurák. Setkání s cizími lidmi ho rozruší, proto jsem ho nechal nahoře. Ty vypadáš, Harry. Sourad po obrtlý ulici. To je okejhák. Snad tě tam nikdo neviděl. Bůh ví, z čeho by tě podezírali. Ztratil jsem se, já... Moment. Co jsi tam vlastně dělal ty? Já? It was at this moment that he knew. He fucked up. Scháněl jsem něco proti slimáku. Málem už sežrali všechno zelí. Longbottom si špatně nasadil klapky. Ne, madam, jenom dlel. Výborně! 10 bodů pro Nebelvír. Raz. Dva. Tři. Avada Kedavra. Myslíš, že by to udělal? Draco? Ne. Nakonec to byl Snape. Vždycky to byl Snape. A já už se udělal. Musím dokončit to, co Brum začal. A... Jsi hrozný trouba. Top of his head!